Kto się napije, to do kibla biega celą noc. Tady napravo před náma je port Singapur. Pokud se nám zadaří a doplujeme, tak tady na vás čeká prémiových 500 schodů nahoru na turistický chodník. Takže po pravé straně to port Singapur. To jak se udají, doplyněme, nezatoněme. To panstvo čeká 500 romantičných schodků. Do góry na šlak turistický. No je to náš druhý statek, naše druhá loď, Košta Concordia. I kapitán Francesco Schettino. Buongiorno. Buongiorno, emigranti. Buongiorno. Ragazza. Nie. To się wysiada. Chora, szkoda. No, v případě nějaký té katastrofy, kdybychom se třeba potápěli. Uvága, uvága, váš kapitán, poslední čečenský terorista. Ahmed. Takže když bychom se náhodou potápěli, v případku katastrofy, jak by statek zatonel, to plivajonci skáčou na pravom straně, ti, co neumějí plivat, na levom straně. To je to dlatego, že by sobě ve vodě nepřeškazali. Takže já bych to tak nějak shrnul. Tak plavci ty budou skákat doprava, neplavci doleva, to abyste si ve vodě nepřekáželi. A na ten zbytek, tak tady mám to bydlo. Jezírko má své ochránce, své vodníky. Jezírko má svých vodníků. A tady napravo ve vodě je náš první vodník a je to vodník Česílko. To náš pierwszy vodník, bardzo znaný vodník Šuvarek. I on má červené bulvy od palenia marihuany. Takže Česilko má červený oči od hulení. No a tady ta vedle, to je jeho žena Božena, ta má zas pro změnu červený nos, ona má červený nos od rumu. I nebeské oči od denaturátu, je to znak alkoholičky. Je to alkoholička, no, trošku. A tam ve vodě vedle ní je jejich synek, Pepíček, Juzek. I on má jedno oko po tatovi, druhé oko po mamě. Rodina patologičná. Taková patologická rodinka je to. Vpravo vidíme Pinokio. A jak vidíte, nemá nos, ní má nosa. Piraně odgryzla. Piraně mu ukousla, představte si. A napravo je naše borůvková plantáž, hlídá nám i tučňák z Madagaskaru, Riko. Po pravé straně Gura Jagodová, její ochroňca pingvín madagaskarský. I byly tu ta jagody jako pomeranče, tylko jak byl Černobyl. Už nima. No a po levé straně jsou Havajské ostrovy. Nalevo to vyspa Havajská. I naša ostatní tancérka Hula Hula Bongo Bongo. Naše poslední tanečnice Hula Hula. Zbytek tanečnic nám utek do Prahy. Rešta tancérek v Praze v McDonaldže. A na pařezu sedí bubr skalný, vysokogurský. A tam na břehu jsou naši krokodýly. Na břehu krokodýle, nalevo. I ten bronzový krokodýl, to krokodýl Dandy. Ten želoný, to je jeho brat. Zelený, to je brácha Dandyho. No a plujeme kolem ostrůvku trpaslíků. Takže po levé straně vyspa Krasnoludku. Oni mají tu tady svůj penzionát. Mají tady svoji boudičku, svůj penzionek. Žijou si dobře, přímo skvěle, fantastičně. Žijom, pijom. Krasnoludci. No a před námi je Gibraltar. Skala Gibraltarská.
Miejsce katastrofy Titaniku numer 1. Tady se nám potopila naše první loď, Titanic číslo 1. No a pokud se my taky nepotopíme, tak hned za skálou můžete vidět, co nám z naší lodi zbylo. Za skálou panstvo Zobači, co nám ostalo z našeho pěršího statku. Takže vidíme tam komín z Titaniku a ruku kapitánovi tchyně, že po pravé straně to komín Titanika i renka tešťovej kapitána. A jež. Komín. No a tam před námi už je konec jezírka. Tam dál se nepluje, tam jsou lidožrouti. Před námi konec ježorka, dále nepoklíněme, tam ludu ječí. A když se podíváte nad toho kostlivce nahoru, tak tam můžete vidět hrocha. V podstatě jsou ty hroši dva, jeden na druhým. Takže nad tím trupem, tam kůře vydač hipopotáma. Takže dvou hipopotám, jeden na druhým. Tam je. No i před námi Gura Lodová, zrobíme rekonstrukci katastrofy Titanika. Takže uvaga. Pozor, pozor. Ledová hora se blíží. No, tak nám zatonel náš pěrší statek. Tak se nám potopila naše první loď. No a prosím vás, kdo si zapomněl koupit list, zpáteční listek, tak tady bude vysedat, pro ně plavba končí. Paňstvo, co má, nemá biletu v Povrutných, tu tady bude bedže vyšadač. No a my si uděláme nejrychlejší obrat lodi, my zrobíme nejšipčí obrut statku. Takže prosím postavit se, obručit o 180 stopní. Otočíme se o 180 stupňů a si dáme na lavičku za sebou. Jušonč a lávka za sebou. Super. Takže to byl nejrychlejší obrat lodi, nejšipčí obrut statku. Český patent. A tam je naše skalní piraňa, piraňa skalná. No a motor. Motor máme ekologický. Jezdí na Becherovku a má sílu jednoho vola. Toho vola. No a tady před náma můžete vidět delfína. Tam možno vydač delfína. Aha, vidíš? Delfín. Uh-huh. Džubata. Uh-huh. No a plujeme do kanálu La Manche. Takže si vlastně obeplujeme skoro celý svět za 50 korun. A to se vyplatí. Bez DPH. Jo, jo. Takže celý svět obeplíněme za 50 korun. To promocia. No jako první v kanálu La Manche nás vítá zlatá rybka. Že jako pierša je tutaj zlatá rybka. Trochu zdechlá, bědná, ale jest. Tu. Tam je zlatá rybka, zlatá rybka. No a Michael Jackson před pěršnou plastičnou operací. Michael Jackson před první plastičnou operací. A nahoře na skále jsou naši pavoučci, beruška a muchomorka, pajonci, bědronka i muchomorek. Aha. Žvírek tam, kdeš. A Jožin zvažil. Jo, ještě nezbaží.
No a tady je náš unikátní strom, naše unikálné dřevo, kterému rašne kořen do góry, který mu roste kořen nahoru. Ale proč roste nahoru, to nikdo neví. A já si myslím, že tam možná někdo zakopal Viagru. Proto roste tak nahoru. Bobr skální, vidíte, nemá ocas. Piraně odgryzla. No a na druhé straně naše červená šílená chobotnice, naša červená šalená pošměrnica. A kolik pak má chobotnice chapadel, kdo pak to ví? Kde má ošměrnica macek? Vašem. A naša ošměrnica má 24. To je turbo. Takže naše chobotnice má 24 chapadel, protože je turbo chobotnice. To je co? Český patent. A možná z toho Černobylu. Je nějaký dorostlý. A tady ještě Rumcajs a krteček. Rumcajs i krečík. No a krteček má červený nos. To je jako pija zboženo. No a Maja, ten nám svítí červeně. Latarňa morská svítí červono. To může přijít, že tsunami. Tady za to něme. Už je to tady. A už tsunami. Fajně. Za to něme može. Fajně. Kdo má chorobe morskom, karmí kačky. A tam napravo, nahoře, můžete vidět hlavu opice, možno vidět žglové malpy. Tam v bůře, žglová malpy. Naše druhá loď, druhý statek, Costa Concordia. Buongiorno! Čestívaný likvidátor. Včera dešče. To tam? Takže prosím vás, pozor na ruce. Uwaga na ręce. Możemy zaczekać, to pogada się z nami, dalej idziemy. No i proszę nie wysiadać. Pierwszy wysiada kapitan. Tak jak na Costa Concordia. Tak. Tak, no fajnie.